Jsme tady u dalšího dílu Crafting, kde tentokrát u druhého, se mnou je tady zase Samcon. Čus. A my jsme se přesunuli tak trošku na jiný server, je to... A tam to je na hardcore. A přesunuli jsme se sem kvůli tomu, že je to víc zábavný. A je skoro i vědět, že se supply dropy. Ano. A hlavně si tady hráči nemůžou chodit na minigames a farmit se zbraně. Musí se je nás... A mě se tu žádné ranky. Aha. A co v dnešním díle budeme dělat, tak to ještě přesně nemáme navrhnutý. Domluvali jsme se jakoby na tom, že bychom šli hantit nějaký supply dropy, ale... Teda jsme to nachytili. Právě, takže to není úplně jistý, tady nic není. Tak vypadá to hustě. Takže to bude asi taková prohlídka. Tím celým nějak se světem tady. Budeme se někam projít, vyzabijeme pár zombíků. A možná, a hrát přesně tak, když budeme v štěstí, jak narazíme na nějakého toho hráče, tak ho sundáme. A jo, jenom bych vám ukázal, kde byl ten supply drop, takže tady teď kam zamířím. Takže tady, tady nahoře. Co nám pobývá na nějakých heliportoch? Na, jo, na heliportoch. A nebo na pláži třeba ještě hodně bývá. Asi 4 jsem takto máš, jo. Já si tím kouknu, jestli tam, hele, hráč, hráč! Kde? A zavřel okamžitě. Tady. No ty. Nezabij ho zatím. Necháme ho zatím bejt. Co na to? Tak... No. Jako nevypadá moc přátelsky. Myslíš, že by ho to hodně bolelo, kdybych mu ušel jednu do hlavy s s 50-kou? Počkám, mám 2? Oh shit. Tak počkej. Tak můžu? Yep. Jenom tak pro test, kolik mu tak asi ubere jedna obyčejná AS50. Ta. Trošku je na rana. Kamarád nevěděl. Tak jo, já mám 2 AS50, což mi vůbec nedělá dobře v inventáři. Takže... Já to mám v gunbagu. Jo. Pak a což mi hodně nějaké nepotřebné zbraně. Čekat. O, tady máš jednu AS50, já ji nechci. O, já někam si ji schovej třeba. A hnedka se mi uvolnilo místo. Tak jo, takže hráč přece jenom poslední dobu jim tady nevěřím, protože nás po každý zabili, když jsme jim věřili. Takže karta se obrací. Trv. Se to škola na zásnejho náboja. Hele, hráč, další. Hej, ten to má zbraň. Čekaj, necho. Necháme ho, jestli nebude u... tak nic. Baseball. Já si taky jednu vezmu, tak ne, tak si vezmu bandáž. Tak tam máš. Tak a vypiju si energy drink, když pijeme ty energy drinky i v normálu, tak si vypijeme tady. Jak chodí za těma supply dropama, ne? No okej, najdeme. Tam je dobré, že je zásoba jedla vody všetkého. Mm-hmm. A i nábojou. Přesně tak, takže máme to tady nějak obstaraný. Já budu chodit asi se sekerou v ruce, abych nevypadal tak... nenápadně. Kam půjdeme? Mohli bychom se podívat na to letiště? Fajn. Tak jo. Tento směr. Jo, a tam půjdeme vážně dlouho, co? Ti je 200 bloků. To je tak 5 okay, minut tak cesty. Ne? Kde jsi? Rozmýšlel nad tím směrem. Nad tím. Kde jsi? Ty jsi na té hore někde? Ne, já jsem pořád dole u ty jsi šel na tu horu? Ne. Co? Já jsem na nějaké cestě. Na cestě. Vidím tu budovu, nebo supply. Čekat, já ne. Jo, už tě vidím. Tak jo, tak můžeme jít. A tímto směrem, já jsem šel milom opačně. Jo, tak abych třeba něco řekl k momentálnímu stavu Styria Crazy. Takže třeba hodně teďkom streamujeme. Teda já vlastně teďkom hodně streamuju, nevím jak kluci. Jak to mají? Streamuju na twitch.tv kvůli těm vymoženostem. Na další stream se můžete těšit. Pátek, dám si odpočinkový stream, který bude začínat, mám pocit, že od 8 hodin. Prostě podle toho, až bratr bude spát, možná se domluvím s mamkou. Ještě na to udělám pozvánku, takže nemáte se čeho bát, že byste na to nebyli upozorněni. Další, o čem bych chtěl mluvit, tak jsou zase bratři a bouře. Bratři teďkom zase nebudou. Samozřejmě už na nich pracujeme, nenecháme to zase náhodě jako minule, že na tom nebudeme pracovat. Už jsme udělali pár, jakoby, ne dílů, ale už jsme trošku stavili dopředu. A bouři budeme připravovat teďkom na natáčení, takže si můžete těšit na další minifilm. A Samko, já nevím, jestli chceš něco říct.
Ne. Jakoby k nám, že jo, do studia nepatří, já jsem ho potkal na streamu a hráli jsme spolu. A hrozně, ale hrozně moc lidí mi píše u Crafting Dead, jestli, že by s námi chtěli hrát, takže říkám to jednou a provždy, zahrát si s náma můžete, jen potřebuju vaše kontaktní údaje, tudíž Skype, kolik vám je, bych potřeboval, a jestli máte normální mikrofon, a prostě si se mnou můžete jakoby ocitnout i, že jo, v tom, normálně takhle v gameplay, nebo v tý, spíš týhle sérii, a můžeme někam spolu chodit pomaličku to tady vybíjet, udělat jeden z největších klanů na serveru. A je to teda Atlanta 1 Hardcore, tak fajn, tak za chvilku jsme tam, ještě 700 bloků. Mě nebaví jako plavat přes ty, moře. No, tady jsme to mohli obýt, on by to vyšlo asi na stejno. No, já myslím, že tohle je i kratší. Jinak jsem těch domčekoch jsou nějaké to jak příběhy, co to písali. Jo. No, nějaký den. 41, že utočili. Já jsem to, keď si to s tým nebol, jsem si to čítal. Dobrý. Jsem to tak procházel a hledal supply dropy. A ještě hen tam hore, v horách, myslím, že je jedna. Tam je asi den už nějakých 120. O. No a pro toho největšího šťastlivce, co se sem dostane jako první, jak a máme pro něj i armor, teda aspoň já. A já mám. Tak Samko má pro něj, tak pro dva šťastlivce, kteří se připojí. Pro troch. Tak pro tři pro šťastlivce. Já mám Spec Ops. Aha. A Geely. Já mám taky Geely. Takže budeme mít dva snipery a jednoho špekovce. Tak jo. Takže já mám momentálně na sobě, co to je? To je Soldier. Jo, Soldier. Armor. Ten vypadá takhle. Já tu mám Hero, lebo já jsem tu hrál předtím, než jsem se mu ukecali s Markyho. Mm-hmm. Podarilo se mi zabít nějakého random typka, ale měl mám skoro všetky moje zbraně. Jo, to byl nějaký random typek z Německa. Já nevím, či byl z Německa, ale nevím, či to mal. Byl to random typek, to je hlavní. Vím, že v takých velkých městečkách zdrojil jsem nemal letisko, z toho na velké letisko a potom jsem chodil po supply dropoch. A na jsem za jedným supply dropom plaval 300 blokov a našel jsem ho vylutovaný. My story. Ten pocit, když jsi brutálně nalutovaný, padne z kousek od tebe supply drop, tam dojdeš, vidíš ho padat, koukáš na něj jak idiot ze zhora, jak padá a najednou uslyšíš pff, asymetrii. To jsem urobil pár tím typkom. Jo. Jeden typ, jak si preberal ve třeba, to já nevím, kde je nějakou malou otisku a dva náboje za 50. Ne, to bylo, ale myslím, že na Kovině jednotky. Na Kovině? Tam jsem chytil supply drop. Mně se nejmyslí dvě mapy od Atlanty teda, obecně. No hej. Všude, asi taká jistá mapa, ale tu je myslím, že jiná. Tohle se mi zdá hezčí. Už takých jen 400 bloků. Jo, koukám, já mám kompas. A jo. Jo, takže já si připravím zbraň. Já se najem. Já si připravil zbraň. Ale víš, to asi taky vezmu do inventáře MRE. Nebo medpack. No, takhle si tady hodím pití. To bude si radši MRE. A vidíš, to mi vlastně doplní úplně všechno. Takže můžem. MRE, kdyby nikdo nevěděl, co to je, tak je to speciální vojenská písnička. sušenka. MRE znamená meal ready to eat. Neboli v češtině jídlo k připraveno k snědku. Pro Čechy k snědku, to je jedno, pro jídlo taky, to je úplně jedno. A pro jídlo. Voters. Pro jídlo to zní divně. A můžete si to kdekoliv koupit na jakýmkoliv army shopu, stojí to okolo 200 korun a je to vážně super si něco takového vyzkoušet. Myslím, že to má datum spotřeby vážně hodně. Není to jakoby určený v Crafting Dead, ale co jsem si o tom četl, tak jsem spotřeby to má třeba na 3-4 roky dopředu. Tak. A to je i na věže, i na jako na jiných Atlantách, a i na té cesty. Také tak jo, koukám, že podle tohoto baráčku. Vypadá, že tam nikdo není, tak já jdu tady zase kolem. Hele, tam je mrtvý hráč, někdo tady je, ještě se ne... Ou! Oh, někdo vystřelil. Ty. Ne! A si mohl zavrat dvere. Ne? Dík já. Tak to... a kačku s nábojmi, zabereme náboj. Tak někdo asi po nás. Mm-hmm. Pak. Sakra, hned je tady. A to byl z nějaký sniper. No bylo, na 100%. Čeká, já čeho nějak do té veže s tím Optifinem. Asi si zabereme puta. Čeká, jich mám. Se obarvím DMR-ko na černo, jak jsem frája. Tak jo. Když ho stihneš zapoutat, tak by to bylo super. A,
Nemám u sebe, poručnou zvonání soceň. Ale já nevím, či byl tam hore, ne? Vždy. Ale já jsem fakt nevystřelil, protože jo, já jsem na 100% nevystřelil, protože já měl 4 náboje a jednu jsem ušel týpkovi tamtomu, jak jsem ho zabil. A teď mám 3, že jo. Takže já to na 100% nebyl. A nahoře na věži není, ani dole. Takže tam musel střílit úplně od někud schůr. Kde jsi viděl toho mrtvého týpka? U věže, pod tím, pod žebříkem, otevři a uvidíš. A fakt. Zkusím takhle chvilku být, jestli vystřelí. Ne. Zajímavý, možná o nás neví. Zkusíme proběhnout do věže. No, nevím, jestli do věže, jestli to má cenu. Abo aspoň do toho baračku pro nami. O, to už bude lepší, tak jo, takže já si budu ruky a běžíme! Sakra! Vidím ho! Kde? Vidím jedného. Tu za věžou. Jo? Au, zombik. Zabil jsem ho! Počkej, rychlo. Looting, ale ať nás nikdo nepřekvapí se zádu, dávej si pozor. Tak. To nebyl on, čo ponad zničit, stělo. Zničit. Tak, dobrý. Mám malý baťoch kašel. Dobrý. To je další hráč. S lopatou. Tu někde behol. Tady není? Co odpojil? A já jsem to... No hej. Nebude do akačka další. Kde se odpojil, viď? Kde tu zabil do toho bara. Do tejto budosti, ale mělo jen tu olčal. To je jedno, nech všude zavřeno, on si otevře. Tady je! Je tu! Ty vole, henka, střílej. Dobře. Easy. Oha, 6x scope, to konečně. Drumstanek si vem. Mám. Aha, tak asi taky jednu vezmu. A, dobrý. Konečně si... Matěj, nic neměl. Možná to bylo, počkej, domara má nějaký náboj? Tak, nemá. Máme na AS50. Počkej, já si přebuju MP5, jo? Počkej, co mám toho? Nic. Počkej, já se kouknu, jestli nějakou zbraň nemám nabitou. Odrá neobarvenou. Jak bude vypadat zelený Scar? Scar zelený se dá. A jim štěrkání, ne? Teda aspoň pravdu. Tak. Já se teda schovám sem a uklidím si zbytek nábojů do toho. Já to schovám vedle tebe. Já jsem se lekl, to jsi nebyl já, jo? Neotvíral jsem dveře. Tak jo. Jeden batoh celkom jen výhá, tak čo nebudem chtěč. Další náboj do MP5-ky. Hráč! Mrtvý. Mrtvý? No, všiml jsem si podle toho diet. Tento těž nic neměl, tu jich nějak byla. Že si si dobarem. Když ten... A batohu těž nic neměl. Já mám tohle, já mám, jak se tomu říká, tady tu blbostičku. Jo, water canteenu. Takže teďka mám z něho. Jako mi pomůže, já ti jenom dám. Dobrý, já jich mám dost. Já si teďka akorát vybím, přebím, nebo já bych měl pořád doplnit do té MP5-ky, to je libová zbraň na blízko. Tak fajn, kam zajdeme teďka? No, tak to hodně riskuješ, abych řekl pravdu. Někoho tam nevím. Cez to okno. Tak. Teď je to chvilka vážně napětí, protože jestli na nás vyběhne nějaký ponáce okamžitě. O! Přebíj! Mrtvý. Pěkně! Pěkně! Další! Druhý. Mě to nestřelo. Je mrtvý? Ne, nemůžu ho zabít, došlo mi totiž náboje. Druhou zbraň. Druhej je mrtvej. Sakra. Ty vole, ty měli zbraní, co s tím mám dělat? Vyhádzaj nějaké věci z mojeho gunbagu a zober hlavně moje. Tvoje jsem, co ty tvoje batohy, ty vole, děláš si ze mě srandu? Toľko jich nebylo. Toľko jich nebylo, to se ti pově, ne? To on velký ber. A jeden černý, tak jde si náboj. Ta, tento. Ty vole, spalmuje se strašně daleko. Zaujímavé. Jsem toho. Ten má věcí. A mě to po něm mě vystřelilo jako... Kámo, oba měli tolik věcí, to prostě neví, to si... Ty tam volí dobu, ou. To jsi ještě neviděl. No, viděl. No, teď mají snad od každý zprávy. Na tej farme. Jedno. A batohy úplně všechny plní. Gripy, náboje, bandáže.
Ale to jsem už koukni na video. To je ve všem měli náboje, totálně. Tak co s tím, viď? Jako chtěl bych si určitě něco vzít. Zaberu vám to nejdůležitější věci. Za mě zaberu hlavně AS 50. Pustí řekl, jo. Máš tam hodně gunback, vyhádzím. Já si k tobě naházím nějaký věci, jo? Abych něco málo mohl pobrat, takže já vezmu AKčko je vybitý jedno. Tohle má dvě AKčka, který mám tu jednu na půl. Kulomet chci mám vzít? To ani nemusíš. A už mi jeden zmizel, do prčic. No tak já už to moc nepoberu, nevím, asi už nic. Tohle si vezmu kvůli nábojům, tohle taky. Já jsem teda spry tunelu. Tak. No, pobral jsem toho vážně hodně. To je dobré. Jen já si myslím, že tímhle bych asi ten díl mohl ukončit. Akcie nakonec. Akcie nakonec, přesně tak, akcie. Vím, že někdo písal, že minulý díl byl hodný. No, tohle už se nemyslím, že bylo hodný. Že tohle je docela pěkný lůti, jsem z nich měl. Nepobral jsem jim teda skoro nic. Vzal jsem dvě AKčka plný. Docela pěkný. Jednu M4 a jedničku a jednoho Skara. Všechny tvoje zbraně jsem teda vzal. A dva baťohy, jeden plný, tři baťohy tvoje. Okej. Okay. A tak v většině bylo jednu Andorido. No a hlavně jsem ti vzal to s těma nábojema. Tak jo, takže já si myslím, že už bychom to mohli ukončit, řekl bych, že to docela skončilo dobře, šli jsme na to 2v5 v podstatě, 5 jsme jich zabili dneska, 6-7 hráčů asi, z toho 3 byly dost vyskylení, takže je docela pěkný úlovek si myslím a uvidíme se v příštím díle, uvidíme, kdy se sejdeme, bude to hlavně o tom, že tady budeme dělat takovýhle rychlý já teda skrvacím. Tak jo, takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího dílu, doufám, že se vám líbil, když se vám líbil, tak zanechte like. Když ne, tak zanechte dislike, ale řekněte, co se vám na tom nelíbilo. Takže jo, tak ještě jednou ahoj a... Čus. Přesně tak. Já si teda dám, takhle tady ukončím u toho. Mým armoru, skrčím se F1 a řeknu čus.